Maminko, počkej. Teďka řekni tátovi tu koledu. Jdu nesu, a se, budu se nosem. Nic nesidá, budu se sem pochýchá, abych nesu dostala. No ano, a teď řekni, kočka leze dírou. Kočka leze dírou, bez šukem, nebude jí pesek. Nesmukem, nebude jí pesek. Nesmukem, nebude jí pesek. Nesmukem, jestli bude pesek. Na sluníčku. Asi se hocheme. Tak, hezký. A teď ještě řekni, skákal pes. No krásně. Mamika, mik. Oseno komi, nisi. No paráda, zatleskej si, Lilinko. No šikulka, děkujeme. Ahoj.